Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího pokračování a u dopoledního streamu. Dneska jen na chvíličku, včera jsme zlikvidovali Lady Dimitres, takže už bychom se neměli dostat na hrad, nebo na zámek jejich od té Lady, když už jsme je zlikvidovali. No, škoda, že jsem musel hned tak brzo zlikvidovat tu moji milovanou kurvičku, ale holt se nedá svítit, holt se nedá svítit. No. Jsme na tom hodně špatně. Bez munice. Splnutá lékárnička, když už... Když tu máme nějaké... Broky, nebo co to kurva je. Ale určitě... A jo! Aspoň to. Podíváme se, co je tady. Tady si to uložíme. Vidím autosave. OK. A máme to. Podíváme se, co je tu. Tu asi nic neurobíme. No. Něco na hajzlíku, ale stejně jak nám chybí k výrobě municie. Co teď? Co dál? Jebat! Tu máme jenom tolik. To je špatný, to je špatný. Chtělo by to nějakou munici navíc. Začíná se mi to nelíbit. Rybišky! Rybišky! Jo, kdyby tu byl Gloom, tak kurva, nebo Smeagol. Kde je ta babina? Great ones, as the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda. Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me, what is going on around here? How can a man be almost dead? That's a question for the wise. You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her? You're too late. Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life. What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby. The crests of the four bloodlines may open the path. Nějaká hádánka? I just want to find my daughter. It's only a riddle if you don't know the answer. Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait. Klasika. Babča kurva, ta kurvička stará. Mě tu zase opět zavřela. Koukám, že tu je... tu je znak Umbrely. Král, král. A klíč, co schovala přede mnou. No pěkný, pěkný. Matka Miranda v ohni.
Je to tady pěkně vyzdobené. OK. A my máme tady jako něco s tím udělat, nebo co? Asi nic. Otvor, mamila, otvor. Velký otvor. A po piči, zas kurva nějaké otevírání. Olala. Olala. Kde to jsme? Kremonry? Co to? Kremony site? Počkej, nemáme dát tady tohle náhodou? Ne. Ne? Kurva, píča. Jo, to musíme dát nějaké ty... Asi... Už chápu. Tady musíme dát nějaké zase... Píčárně, aby jsme to otevřeli. Olala, co pak to tu máme? Benička. Do čeho to bylo vlastně? Jo, asi do toho, že? Podíváme se ještě tady za roh, jestli něco není. Ne. Jdeme dál. A kurva. Už tam vidím. Dáme headshot. Podaří se mi to. Spadla jak švestka. Ty kurvo, do píči, kurva. Ha, nějak se už na to necítíš, co, ty kurvo. Já mu dám. Ještě tu jsou, tu jsem viděl několik kráčet. Oh, tu, smrdus. Ale já si počkám, až tu přijde. Něco bylo, ale... Hohoho. Že bychom si mohli nějakou tu munici? Yes! Aspoň něco, ty vole. Už mě asi hledají. Který klíč? Ten tež ne. Ne, furt zavřený. Kurva, vy jste jeblí. No, tu už není co. Jak otevřít? No. Co děláš? Já tam nechtěl! Kurva! Co to si zmrdí, kurva, jak... Nechceš tam jít, on tam jde, ty vole. Jak pošány šulín, ty vole. Jo, tady ten zmrd je. Poslední, počkej, kde je? O! Slyším tě? Teď tě jebu, ty vole. Ježiš, zas nějakou páčku tu chce, kurva, to si děláš píču se mě.
No jasne, tu si, kozlík. Jep. Parádička. Tak to má byt. No a dal, počkej, tu můžeme se skočit? Ne, ne, kurva. Než budeme mít tu skurvenou. Kde zmizel ten zmrt? No tu byl ještě ten jeden zmrt, ty vole. On někde zalez, nebo co, ten krtek? Krtek Joe. Podíváme se, co tu máme. O, oh, to bys... No, už jsme full. Dobré. A nic víc, jo? Aha, to jsou krystály, píčoviny. Prsten. Prtěnka. No, jasné, jasné. Aspoň vzpomínka na tu kurvičku máme. Jaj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 
Črot. Kde ten smrt šel? On tu před chvíličku byl. On se někde zašil? Já jsem ho nezabil, ale. Já jsem ho po ČD nezabil. To je to, že já jsem ho nezabil. A my tu potřebujeme furt klíč, kurva do prdele. No tak. No nic, no tak tady se nedostaneme asi. Bo ten zmrt někde zdrhl. A co když on zdrhl nám na vrch, ty vole? To mě tež napadlo, ty vole. Je možné, že zmizel tu na vrch. Tu vlastně potřebujeme, jestli to dobře chápu, tady tyhle ostrana, ne? No tu kurva jinak nic jiného není, dívej se tu jak to chcete spustit, že? Klíčem to nedáte, tím to tež nedáte. Čím jiným? Že by tímhle? Ne. Divné. Počkej, podíváme se na mapu, jak to tu je. Nemáme jít. Jo, tu jsou... Ježišmarja, to je rozlehla. Kurva. No, to nás čeká něco, ty vole. To bude zase maso, ty vole. Zase se budu nervovat. Jenom... Tak na chvíličku, než půjdu do roboty. No nic, tak jdeme tam, no. Nic se mi tu nechce. Aha. There you are. I had a feeling you would... Náš fetý pilou. It was all worthless. Is that so? I assume you've picked up something of value. Not sure if it's a value, but... Why, you have your daughter right in your own hands. What are you saying? Take a closer look. Hit. Rosemary. That flask seems to contain her head. No. Roses. Don't say another word. This is impossible. This just can't be! Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique. Who could even do this? She can be saved, you know. Saved? From this? Are you insane? There's a house with a red chimney on the western side of the village. Go and seek out the man who lives there, and we can continue our conversation.
Quit holding out and get to the damn point. You don't have to trust my words. But do you have any better options? Your choice. The customer is always right. After all. You'll pay if I find out this is a lie. Fucking Joker. Tak. Well then, feel free to peruse. Tak se podíváme. Sorry, but I do not give discounts. Už nemá, nemám peníze, kurva. I've gotten some new stock. A tady tohle máme. Ty pičo. Tolik? To think I would buy such things. No. Jsme mohli dát aj nějaké miny, ne? Ostré náboje. To by šlo. Já to mám zamčené. Aha, proto. Proto, kurva. I saw you eyeing that one. Leave this to me. Jo, ještě potřebujeme, abychom měli to, no. I'm skilled at all sorts of weapons modifications, and we'll do them for a small fee. Dissatisfying, I believe. Okay. This is a fair price. Jo, tlouštíku. A kurva, ještě nám chybí. Jo, chápu. Tak, vylepšíme si to. Brokádu. To je ono, to je ono. Ah, if only you had the funds. To je ono, kurva, ale my potřebujeme ještě to prodat, protože... Potřebujeme si... To neprodám, to ne. Ty pičo. Kolik tu věcí ještě mám. Brokádu neprodám ani za... To ne, to ne. Ale tady za to máme hodně lovaků. Beautiful even in death. That wasteland. Yes. Yes. No, já už teď říkám yes, kurva. My máme vylepšené, ty vole. To, co chcou, kurva. Ještě tady. Aha. Na maximum, ty vole. Už nemáme, no, nevadí. Nevadí. Díky, tlouštíku. Good day, then. Ale ještě bychom si mohli nějaké ty... Nějakou tu... Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time. Čím víc, tím líp. Pičo. Ta nemůžeme. Tuto máme zavřený. To si dáme autosave. Kdyby jsme náhodou... No, otevíraj. Dělaj. Zast, mě budete srat.
si to jebnem. Tak, podíváme se, co to tu máme všechno. Jo, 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 jo. Tady musím... Tady to ale máme za... otevřený, tak to je... Počkej, já se podívám na mapu. Co to tu je, kurva? My jsme tu a tu je barák. Tak se podíváme do toho baráku. Když tu jsme už byli, tak kurva, proč tam... Ale tam je... Tam něco jsem asi nechal. O. Mhm. Vidíte to? To jsem zapomněl tu. To slyším tady, kurva, a nemůžu to... Počkej. Ale tu bychom se už mohli dostat, ne? Ne? No. Tu je kozlík. Počkej, lok. Aha. Je, slepica. To si vezmu. To je všechno, co tady je, jo? Chcete mi říct. Pobíhají tu slepice, jak splašeny. A to je všechno, jo? OK, no. Ale... Jo, my ji máme zabít? Kurva, ale už máme... To piče. Už máme plno. Jako já nemám jak to dát. Já vím, že tu potřebujeme tu... Ale... Počkej. To nedám prostě tu. To mám přesrané úplně na maximum. No. Já vím, no, tam je to maso, ale já, jako já s tím nic nedělám, když kurva to. Jaj, už. Ale tu jsme byli. Proč mi to ukládá, když jsem tu, my tu už byli. Aha! Šuliny. Jedni, skurvení. Ty zmrde, jich tu je víc? What the fuck? Co to je? Za buzeranti, ty vole. Ty zmrde!
Vole, a dostáváme za ně to, jo? Píčo, zmrt. Ještě dva tu jsou. Buzeranti, ty vole. To jsou buzeranti, ty vole. A čudík! Ale lítají tu ti zmrdí, no. Tu se nedostanu, protože nemám na to tu páčku. No. A poslední zmrt. Jo, ještě vstanu, ty zmrt. To je zmrt. Počkej, co to tu máme? Zase nějaká pičárna, ty vole. Na to se podíváme. Ty vole. Ale to není ono. Ne. Počkej, to musí být někde tu. Tu, no. Aha. Dobré. Municia. O, už zase nemám. Ty píčo, to není možné. Já se z toho poseru. Jednu zbraň musíme dát do píče, protože jinak to nejde, ty vole. Počkej, kde ten obchodník je, ty vole? Kurva. To je pojeb, ty vole. Čekat. A jo, tu. Tu jsme byli. A my se musíme dostat za tím obchodníkem. A ten obchodník je tu na vrchu. Musíme prodat, bohužel. To nejde, nejde jinak. Čus, kamo. Čus, čus. My musíme jednu věc prodat. A to je... Kde to máme? Kurva, kde je ta pistol? Tu je ta, ta, jo tu. Já to chci prodat. No. Worry not. You can buy it back if you like. Little and often fills the purse. Do let me know if you find anything else of value. A tady to si dáme přece. O, jak se to dělá? Jo, tu. Mhm. Yes. No nic, čede, já to tady dneska zalomím. Jako já bych ještě streamoval dál, ale... Hold. Ještě chci si umít palicu a připravit se do roboty. Takže se mějte hezky. Já si to tady savenu. Kde je to ten skurvený save? Tady. OK. Save jsem si to. A loučíme se s Fatty Pillowem. Čus. Avea. Metal s vámi. Kurvičky. Čus, čus. Zase se uvidíme. Nebojte. Těším se na vás příště.